Tak, tady tudy dál. Tamhle tam na dveřma mydlíme. Tady se to takhle obleze. Tady tudy, tudy, tudy. Tady nahoře jsou taky ubytování a tam máme restauraci, tam chodíme jíst. A tady takhle, takhle, takhle. Máme Káťu. Hello, paninko. Hello. V plavkách pěkně. Pivo pije, Lion Beer hezky. Dávám zprávy domů. A tady máme výhled na oceán a tam vzadu jsou vlny. Tam už jsme byli, další video bude o tamtáť. Tady jsem já, nazdar.